Tak dobrý otázka. Tak když tady ani nemůžu volit, ale to je jedno, já tady bydlím dlouho a já mám české děti. Tak nechci, že moje děti budou vyrostit v země, kde vládá lidi, kteří v mýho názoru a asi názoru ze spoustu ostatních docela zkázilo tohle země. Že víc než 20 let tady nejsou, nebo jsou, ale jako nemají jako moc v vládu a já myslím, že to by skončilo špatně, jestli my jsme šli jako zpátky než dopředu. Tak já nevím, jako co můžu říct víc, jako prostě myslím, že komunismus není dobrý pro ani nikoho a nechci skončit v takovém špatném případu, jak už tady bylo. Jako už jsme šli dál, radši dopředu, než zpátek.